Zdravíčko, v minulém díle jsem si tady předělával mob trapku na zabíjení pomocí diamantového spajku. Takže tohle je zase další verze, to je tradiční formát mých videí, že jo, vždycky v jednom videu něco postavím a pak v dalším videu ukazuju, jak jsem to mezi tím změnil, protože ta první verze většinou nevydrží a ukáže se, že to chce vylepšit. Takže poslední verze je taková. Původně ten spike byl zapuštěný do země a to způsobovalo, že ty potvory různě stály bokem a trvalo déle, než je to zabilo. Takhle vlastně teda na to najíždějí a zabíjí je to velmi rychle. Ale zase byl problém, kam umístit ten vacuum hopper. Takže vacuum hopper je teďka tam nahoře, aby nasával věci, které vypadnou z potvor. A místo kaktusů jsou tu bungee sticky. Pokud neznáte bungee sticky, tak je to úplně levná věc. Vyrábí se z pěti sugarcaneů, vyrobíte pět a těch pět bungee sticků dáte do jedné kostky, se jich dá nacpat právě pět. Pak tam vznikne takovýhle, jakoby, je to jakoby na hrací kostce pětka, jo, dva, tři, čtyři, pět. A dává se to na zem standardně, nebo jakoby pod zem o jedno. A prostě chová se to v zásadě jak kaktus, když na to stoupne mob nebo hráč, tak mu to ubližuje. Jak vidím, některé pavouky to vyřeší hned ten spike, někteří teda vylezou a dostanou je až ty panžistiky a dokonce co jsem viděl, tak mám pocit, že z nich na těch panžisticích padají dokonce i ty vlákna, takže o nic moc nepřicházím. Tak, tady je to teda mírně předěláno, tady je vidět ten vacuum hopper, vede nahoru do bedny a vede tady do té trubky. Tady tím pádem už nepotřebuju žádné napájení, protože to není grinder, ale je to vlastně pasivní věc, ta diamantová špice. Takže už mi stačí jenom obyčejná trubka, nenapájená, takže tady je to teďka celé přepojené a není ta trubka napojená nikde na elektřinu. Takže už je elektrická jenom tady ta jedna, tak jsem ušetřil ty elektrokapalinové trubky. A jinak všechno ostatní je standard. Tady už se mi sbírají tedy další věci, které budem časem zpracovávat. Tady jsem si teďka jenom se podívám. Na zkoušku jsem si tu vysadil tedy čtyři, abych mohl vlastně to pohnojit kostma, ale nemám sebou. Vysadil jsem si tu čtyři jungle stromy, abych vyzkoušel, jestli by šlo teda tady pěstovat jungle stromy, jestli by nebylo efektivnější. A tady mám jeden sektor vyhrazený ještě na rubber saplingy, na rubber tree, protože už mi docházela guma, tak pěstuju další gumu. Kolik tu ještě máme času? 6 hodin to ještě pojede. Dobrý. Tak. A co nás čeká dnes? Dnes nás čeká konečně. Konečně, a podle toho, jak si pojmenovat to video, tak už to vlastně víte, čeká nás sbírání blesku za účelem získání energie. Konečně tedy dojde na ten dárek od Zdeňka Havíře, který mi věnoval Lightning Rod Base. Takže půjdu zapojovat velký sběrač blesku. Tady mám všechny věci, které jsem si k tomu chtěl nachystat. Takže si pobereme Tesseract, jsem si vyrobil, abych mohl pak dopravovat tu energii na základnu. Čili se ozval. A jdu na to. Ještě si tady nahodíme elektromagneta. A kam to dám? Přemýšlel jsem, kam to dám. Teoreticky můžu se podívat na chunky. Takže tenhle ten chunk je středový, který loaduju, když loaduju základnu. Takže bych to dal někde tady do toho chunku pod vodu. Myslím si, že tu někde prostě dolů bych to mohl vrazit. Důležitý princip je, že jednak připravím si houbu, vyrobil jsem si houbu pro podvodní práci, je to skvělá věc, taková houba. Vyrábí se velmi jednoduše, stačí jakýkoliv slime a vlna. A takovou houbu, když někam položím, tak ona kolem sebe vyžáhne, myslím, že 3x3 to je, prostor a drží ho prostě prázdný, já tam můžu kopat a dělat věci. Když ji vykopnu, zase je znova použitelná, zase ji někam položím a zase bude, jo, držet vodu bokem. O co jde? Potřebuji se dostat až na obsidian, na
jak se tomu říká dole, jak to nejde prokopat, tak tam se potřebuju dostat k tomu. Já bych si vzal ještě nějakou, tady si vezmu nějakou kostku, kterou to za sebou zavřu, než mi dojde vzduch. A začnu kopat díru prostě dolů. Jak to uděláme? Jo, dobře, vezmu si tuhle kostku. Vykopnu díru a díru a díru a ještě díru. Dobře, a zavřu to za sebou. Tak, a mám sucho. Tady si dáme nuka a začnu kopat tedy opatrněji, dvojitě, abych neskončil v lávě a dodělat díru až na bedrock. Bedrock se to jmenuje, jo, už jsem si vzpomněl. No, zatím bychom si vlastně, aha, a jsem asi ve své základně, tak trochu, jo, v chodbách. Dobře, to nevadí, to tady může klidně vést. Hele, koleje ještě nesebrané. A proč na bedrock? Tohleto zařízení totiž funguje tím lépe, čím delší má nad sebou hromosvod. Takže nejvýhodnější uspořádání je takové, kdy ta základna, těch 9 kostek, které budu za chvíli stavět, je až na bedrocku a vede z ní hromosvod úplně až nahoru, 256 kostek vysoko, až na tu maximální výšku, kterou se dá vlastně, jo, do které se dá stavět. Pak je ten hromosvod vysoký 256 kostek a tím pádem pak je nejvyšší pravděpodobnost, že to zachytí blesk, nebo nejčastěji pak do toho, jo, produkuje to tu ten blesk, co nejčastěji, tak nejvíc energie tím pádem z toho jde za daný čas získat. Tak už tam budem, Y4, tak žádná láva se nekonala, takže tady povede hromosvod. Udělám si tu prostůrek, jestliže tady bude střed, abych šel tady touhletou kostkou, tak potřebuju 3x3 kolem 9 místa. Tak a udělám si to do výšky 3, protože tady teď jednu výšku zaberu těmi kostkami, když už tu jsem samozřejmě a vidím redstone, který potřebuju na cinnabar, tak si ho silktačově vytěžím. Já jsem vlastně mohl kopat celou dobu tady tím, ale to bych taky se mohl propadnout někam do lávy. A ještě, výborně. A ještě tam je redstone. Kopat nad sebe, samozřejmě, profesionálně. Jak víme, to nejlepší kopání, kopání nad sebe. Tak, ježiš, tu je oreček, všecko to seberu, když už tu jsem. I když silvera, olovo, těch mám spousty. Tak, konečně. Jo, ono se to ani nevejde. Přehodím se, nasvítím to tady trochu, ať se mi tu případně nespawnují. Podíváme se na X-ka. Tak, a ještě tady dolů. Tak, tím bych to měl mít, jo, dobrý. Dobrý. Tak, a tady teď vyskládám tedy ten Lightning Rod Base. To znamená takhle 9 kostek. Nic to neudělalo, myslím, že se do toho bude muset klepnout ještě, vychází to, mám to správně, tady je střed a tady to půjde nahoru, jo. Myslím, že se do toho bude muset klepnout inženýrským kladívkem, což mi došlo, že nemám. Takže si zaběhnu nahoru a vezmu si kladívko. Já tady mám tohleto Precision a mám inženýrské, co kecám, lžu. Luhár doprostřed? Asi. Tak, výborně. Lightning Rod Base 0 ze 16 milionů RF. Výborně. Takže by to mělo vždycky po 16 milionech. Když do toho praští blesk, tak to vygeneruje 16 milionů RF a uloží to do sebe. Tak by to mělo fungovat. Jak to teďka ještě uděláme? Nic víc nepotřebuju, dostavět nahoru teďka hromosvod. Takže tu mám steel fenců hromady. Aha. A jde se stavět vzhůru. Myslím, že to, že se to napojuje, ničemu nevadí. A potřebuju se prostavět až těch 256 kostek nahoru.
až na ten stavební limit, či jak se tomu říká. A jsem v maximální možné výšce, do které lze stavět, výška 255. Tak a hned jsem ztratil výšku, jak jsem si chtěl zapnout právě jetpack. Uf, spadl bych do vody, nic by se nestalo, ale fajn. Tak, takže jsem v mak... Ale, co blbne? Jo, já mám blbě klávesy, držím. Aha, dobrý. Takže jsem v maximální výšce, nebo budu za chvíli. A jeden faktor teda je délka toho hromosvodu. Takže ta musí být maximální. To znamená, ta báze musí být co nejníž a hromosvod musí vést co nejvýš. A další faktor, který ovlivňuje to, jak často to zachytí blesk, je velikost plochy, ze které to potom sbírá. Všechno to jsou stylové fence, ocelový plot. A nahoře je třeba jakoby rozvinout to do nějaké plochy a maximum je zase 256 fencí. Takže já si vezmu 256 je 4x64, takže tady mám 3, 4, tady těch 63 fencí si dám bokem, aby se mi tam nepletly a teď vím, že musím všech tady tyhle ty 4 steky fencí tady musím rozdělit, rozmístit. A tím získám tedy největší variantu. Myslí se tím takhle, pokud vím, tak do libovolného tvaru se to tady může rozmístit. A další výhoda, nebo další zajímavost, kterou by to šlo udělat, je to, že tady tu horní věc může sdílet více těch základen. Takže já můžu dole postavit dalších 9 vedle těch, asi tam musím vynechat jednu mezeru a pak postavit dalších 9, zase jakoby tu kostku úplně dole na bedroku. Z toho zase vyjet nahoru ten hromosvod, ale ten hromosvod, tedy ten druhý, se může napojit tady na stejnou tuhletu síťku nahoře, takže můžou sdílet těch svých 256 jo, fencí dohromady vlastně. Ještě uděláme další věc, totiž, že si vytáhnu builder z vantku. Jo, to bude vončo. Takže tady se udělá prostě obří zachytávací věc. A princip, na jakém to funguje, je ten, že kdysi to snad šlo i právě očurat tím, že se dali generovat blesky různým způsobem, jako je například generují včely, nebo když uděláte portál do Twilightu, tak to dělá blesky při tom prvotním vygenerování a takovéhle záležitosti. Ale na tyhle to umělé blesky toho kašle. Ono to funguje totiž tak, nebo mělo by podle toho, co jsem přečetl, že v podstatě vy to postavíte a ono to náhodně si jakoby vymyslí, že zrovna práskl blesk a vygeneruje to do sebe těch 16 milionů RFek. S tím, že pokud je v Minecraftu bouřka, pokud je klasická normální bouřka, tak ta pravděpodobnost, že si to vymyslí ten blesk, je vyšší. Jakoby. Jo? Takže ono to nezajímá, že kolem bouchají nějaké uměle vyvolané blesky, ono si to ten blesk vymýšlí samo. Akorát ho vymýšlí v případě bouřky s vyšší šancí. Tak všechno, všech 256, hotovo, rozmístěno. Jo, to je ten jeden, který mám uprostřed vlastně. Teď to má o jednu kostku vlastně víc. Takže teď jsem nachystaný. Mám připravený mega hromosvod. Si myslím, samozřejmě, že si skočíme, že to se musí. Doufám, že se nezabiju. A hotovo. Teď to čeká. Mělo by to, nevím, jestli to ten blesk jako je vidět vůbec, když si ho to vymyslí, ale to uvidíme. Uj, ono se mi asi zapne ten ochranný jetpackový systém. Blink, jo, těsně nad vodou se zapnul. Tak, takže to bychom měli, tady to je chráněno, tady vlastně voda by neměla. A podíváme se tedy na ten, podívám se ještě zde, kde já mám tu díru další. Za chvilku mi dojde vzduch.
Ne. Aha, tady se teď můžu nadechnout. I jo, tady je. Jo, jo, teď tam natekla voda, takže si tam dám právě glowstone, aby mi tu vodu zachytil. A teoreticky tam můžu skočit do vody a svést se vodou. Hehe. Tady je další glowstone, který to, jo, který tu vodu opět odfiltruje. Tak, takže tady máme Mega Massacre, když se na něj, jo, tady ten glowstone mě zarazil. Podíváme se na něj, zatím v něm nic není. Jo, 0 z 16 milionů pořád. Energie se odebírá tady z těch středových kostek potom. Takže já si tu ještě udělám trošku více místa. Ať se tu dá všelijako chodití. Případně kolem stavět právě nějaké odběrné místa, či co. Jo, a jak jsem říkal, teď bych mohl vedle toho, asi bych zase postavit další tu základnu, ale ty kostky jsou pekelně drahé, kdybych je nedostal od Deníka, tak se na to vykašlu. A ušetřil bych jo, za ty hromosvody, protože bych nemusel stavět nahoře po druhé těch 256 zachytávacích, jenom bych se. Jenom bych se vlastně napojil na ten existující síť. Tak, pořád je to prázdné, v pořádku. Kde to sem, kudy vede, jo, ten hromosvod vlastně. Takže si tu teď dáme Tesseract, kterým tu případnou energii budu přivádět, že jo, zpátky si. Tesseract už mám všecko nachystané, posílá energii na main base, je zamknutý na mě, takže tohle všechno je nachystané. Zatím pořád nula. Tak. A vyletím si nahoru a uvidíme, jestli to takhle stačí, nebo co to ještě bude vyžadovat. A teď se bude předělávat tady tahle ta věc. Za prvé, historický okamžik, oficiálně končím s Machine Inventory Managerem. Teďka ho vykopnu, čímž se z něj ztratí všechny ty programy a všechny podobné srandy. Což možná uleví serveru, uvidíme. A přecházím na trubky a tak dále. Takže si to tady chci dole pod mým skladem, či jak to říct, pod mou centrálou trošku vyčistit. Tohle to všechno tím pádem už tu nemusí být. A vezmu si, udělal jsem si čtyři ty nejvyšší, dělají se takhle z oktadických kapacitorů Vibrant Crystal Electrical Steel, ty nejvyšší Ender IO kapacitory, abych to tady pořádně vymyslel. Takže tady uděláme teďka lehký menší změnu. Tady jsem si teď přesunul ten Logistic Power Junction, který teď už se vybíjí, jak je vidět. Původně byl tady, tak aby mi tam nezavazel. A teď to celé, tady tu elektrickou část, chci upravit na poněkud jiný systém, udělat tu místo. Tohle všechno půjde pryč. Tak. Takže teď je tu jenom samotná ta logistic pipeová řada v podstatě. Tohle taky už může jít pryč, to jsou kostky z inventory managera. A Tesseract tady zůstane. Tesseract bude zde, a pod ním právě bude kapacitor banka. Jsem pod ním. Takže zatím mám čtyři, předpoklady, že jich bude vícero. Tady si to skopnu. A zatím bych k ní postavil ten tesseract. Vlastně ten tesseract, jasně, žádný jiný nemám. Já teď řeším, odkud přivedu. Dobře, no to nemůžu. Aha. Tak to nepoznám. Tak já bych ještě vypnul mob farmu, aby mi nešla elektřina a věci z mob farmy vůbec. Abych viděl tu elektřinu z toho, jo, bleskochytače. Takže zaletíme na mob farmu. Tam vypnu chunk loader. To je šikovné, že se to dá takhle vlastně jedním vrzem celé vypnout.
Chunloader vyplý, dole svítí červeně, ono to indikuje, jo, zelená, červená. Vypnu to, zapnuto. Nevím, jestli už vyrostly. Oni vlastně, kdyby vyrostly, tak on je sklidí a znova nezasadí, protože nemám dole nastavené saplingy. To jsou jediné čtyři jungle saplingy, které mám. Takže až je sklidí, tak počekávám, že mi ty saplingy dorazí zase zpátky do systému, protože tady je nic neodfiltruje. Jo, a tady mu v trapku taky vlastně musím vypnout ručně. Už jsem si tady upravil, že už to mám tady na jednom místě, takže rozsvítím. Počkám, až zdechnou a vypnu ventilaci. Ještě pavouk, který jde teďka na ty panžistiky. Tak, takže všecko vypnuto, tady by to mělo být všechno vypnuto a ono se to odlouduje, když to vlastně, to jsem nemusel vypínat jasně tím, že bych to odloudoval, tak by mi to mělo přestat posílat i ty věci z té obtrápky. Tak, takže teď by to mělo být jinak, tady jsem si ještě na ty XPčka, postavil jsem si Experience Obelisk a do něj si put tu Liquid XP. Tahle trubka by to vůbec nemusela být, protože jelikož to je NDRIO zařízení, tak to má klasicky možnost nastavovat si ty stěny, takže bych to mohl dát přímo vedle Tesseractu a dát tomu jenom půl a on by si to z toho Tesseractu vytahovalo, ty XPčka samo. Ale zatím takto. A tady jsem si už nazbíral oficiálně z mé mobtrapky poprvé první barel Liquid XP. Jak to vypadá zde? Tady, jo, tady přišly ty různé věci, co nemají kam chodit. Dobře. Tak a teď můžu konečně, teď by to teda mělo fungovat, že když to tu napojím, napojíme to nějakou co nejpořádnější 8000ovou daktou. Tak to tady 147 tisíc tam bylo něčeho a to je všechno, výborně. Tady bych si mohl, to se dělá myslím klíčem, že bych si tu mohl přepnout. Jo. Tak, input, output. 8 tisíc, 8 tisíc. Ha, jo, to je ta, ale to je zvláštní. Přijímá to a vysílá to 8 tisíc. Z čeho by to přijímalo 8 tisíc? Kolik tam je teda? Tady je pořád těch 147 tisíc. A tak teď tomu lehce nerozumím, nevadí. Takže teď to máme nachystané a teoreticky, až uhodí blesk, tak by tu mělo přijít těch 16 milionů RFek. Jo, do tohoto. Zároveň to teda ještě napájí korektně ten power junction, ale do něho se to nestratí, takže ta energie by se neměla, přijde tu o něco málo méně než těch 16 tisíc samozřejmě, protože něco sežere ten power junction asi a tak. Ale v zásadě by to takhle mělo fungovat. Teďka nevím, jestli tahle ten kapacitor, jestli umí stejným fousem přicházet i odcházet. Teoreticky by měl, teď jak budou tu jezdit nějaké věci a bude ubývat zase energie v tom power junction, tak by to mělo tady odsaď se vytahovat. A nebo jestli musí být právě dva dráty, jeden musí být vstup a druhý výstup. To se uvidí. Nabíječku právě hodlám pak vést tady bokem a tady někde z boku ji napojit třeba, nebo ze spoda, nebo někde méně nápadně. A to bychom měli, tady je, jo, tady to máme 1550, 1600, jo, tohle to nemá napájení vlastně, takže tady to můžu hned zase zapojit těmi pomalými, ano, tyhle chci, ale chci jich víc. Takže se já nemusím nahoru, já se tady dostanu i ze spodu. Takže já chci flux dust, ten obyčejnější, tenhle. Řekněme, že 10, tím jsem zase kousek energie vysál a kolik, jo, ubylo tady, aha, tak to je šikovné, tak to umí jedním fousem posílat i přijímat. To je dobře. No a teď tu chci rozvést ještě energii tedy pro ty tady pro ty kabely, takže takhle a ještě takhle. Tak, aby to bylo trošku úpravně zařízeno. Výborně. Takže to bychom měli, tady je pořád 145 tisíc a čeká se, až
do mého zařízení udeří blesk. Haha, jinak by to mělo fungovat. Tady je příjem. Jo, všecko tady to má teďka 1600, 1800, takže tohle se bude vyprazňovat postupně. Dá se to přepnout, že to ukazuje číselně obsah. Nedá, jenom jako takovýhle věc. Dobře, takže to necháme. Jdu se ještě podívat dolů, jestli není nějaký problém, že tam ta energie je, ale přesto vlastně přes ten tesseract nepřijde. Zatím máme 145 tisíc stále. A já hopnu sem. A hopnu sem. Jí. A tady je nula zatím. Dobře. Takže jde se čekat. Se tu hrnou miliony RFek, jak vidíte nahoře. Takže blesk přišel. Trvalo to, typuju, 5 minut. A mám teda prvních asi 16 mega, by to mělo doputovat. Ono je to omezeno, že jo, 100 000 rychlostí. Ne, ono je to omezeno touhle trubkou asi. A nebo vlastně rychlostí, s jakou to. Jo, takže ono to tu leze asi 1500 RF. To bude asi omezeno rychlostí, jakou to jde tahat z toho. Jo, slyším bouřku. Jakou to jde tahat z toho blesko potvora, protože tohle je Redstone Energy Flux Dust, který má 8000 RF, takže ten by to měl zvládat v pohodě. Tady ty kostky jsou schopny 100 000, takže jediné úzké místo, které mě napadá, pokud teda není Tesseract, ale Tesseract je neomezený, pokud vím, takže by to mělo být spíš asi rychlost, jakou to je schopné vytahovat z toho, což a nějak málo, že jo, 4,5 mega nakonec jenom dorazilo. Always active. Tohle máme prostě no ne. A takže by to záleželo ještě. Mode disable, always active. Co se mi tomu povedlo udělat? A tady je 16 mega pořád. Tady je to plné. Takže tady je Send Energy. Tady to všechno je zaplé, si myslím. Tady je to disable, takže tady. Takže někde mi to nepřenáší. Někde mám něco blbě. Něco kolem těch baterek, že by. Nebo jako co? Pořád 4,5. Tady by nemělo být nic. Receive energy, takže tady by to nemělo mít problém. Takže bych musel tady opravdu dát ještě speciálně, no jo, input. Fakt. A už to tam frčí 8000 rychlostí dokonce. Aha, takže to nestačí jenom tak. Jo. Takže už to jede. Tak jo, tak teď by mi to tu mělo nasypat. 8000, tam jsou ještě lepší trubky. Já to pak zapojím ještě lepšíma trubkama. Tím pádem to si ještě překopu, aby to teda bylo schopno co nejrychleji těch 16 milionů z toho vyndat a udělat zase místo na další. OK, ale podle zvuku je vlastně tu bouřku jsem možná slyšel, protože to právě generovalo ten blesk. Ono to asi udělá i zvuk samo. I když bouřka asi Minecraftová není zrovna, tak ono to jakoby udělá svoji. Tak a už je tu 14 a tak dále.
Takže uděláme potom, já si to tu ještě přestavím, tady bude potom výstup a ten bude tady na tu trubku napojený a na další trubky a tak dále. To už se zařídí posléze. OK, takže tolik dneska z bouřkového lapání. Mějte se.